Kamilo, vy jste nám před malou chviličkou prozradila, že jste byla na Bali v podstatě se tam porvat sama se sebou a že jste tam překonala spoustu svých jako velkých strachů. Jaký to byly? No, to by tady byl docela dlouhý čet, protože jela jsem tam s takovým jako v hlavě, s takovým seznamem, co by šlo třeba s tím něco trošku dělat. Mm-hmm. A ačkoliv to bude třeba znít dost vtipně, ale tak prostě tak to je a myslím, že no, se nemusíme stydět za to říct. Tak já třeba se bojím záchodku v letadlech. Opravdu? No. A to proč? Nevím. Jako, že, jsou... že se tam zavřete a pak to letadlo spadne a to, to už ne. Nemá jako žádnou další racionální jako rovinu, to prostě byl strach. Jasně. A já jsem asi řekla, že by bylo na čase jako ve 30 letech možná s tím něco začít dělat. No šla jsem tam, zvládla jsem to, nic se nestalo, protože to je uměle vybudovaný strach, tak každý si sáhneme do svědomí, myslím, že jich takovýchhle vtipných máme možná spoustu. Ano, tak ano. To byl ten jeden jako na odlehčení situace a mm-hmm. ten druhý to je třeba můj strach z vody. Aha. Já přesně vím, kdy to vzniklo v dětství, když jsme měli plavecký no, lekce. Protože to bylo strašný. No, a to... chodili jsme do bazénu ano. A já jsem dostala tu želvičku, protože jsem ani těch 50 metrů neuplavala. A tyčí od těch krajů. No, kdyby mě tou tyčí vytahovali, ale oni mi tam jako zastrkávali. No, takže, právě no, zpátky. No, zpátky, no. to doplaveš. Takže od té doby já mám strach z vody. To se nedivím. A tam jsem si řekla, že jako možná není důvod. Mhm. A tak jsem tak jako pomaličku ty 3 týdny, přece jenom byla relativně dlouhá doba, každý den jsem si šlápla do té vody jako kotník. Jako tak se seznámit. Tak čau, já jsem Kamila a já bych si tě chtěla užít. Takže pomalinku, jsem tady. Přesně tak, ta modrá krásná voda a ty rybičky tam. Takže jsem to překonávala a pak jsem si prostě řekla, to zkusím. Mm-hmm. Vždycky mě tam někdo vytáhne, když tak. Takže jsem na konci opravdu musím říct, že jsem si jako zaplatila instruktora indonéského boba surfaře. Ano, svalnatého, to je taková poznámka pro dámy. Ano, a potetovaného, krásného Indonézana, malého. Mm. A moc jsem ráda, že jsem jako do toho šla, že to odhodlání tam bylo, a protože fakt jsem si to moc užila. Byl to vlastně můj celoživotní sen, takový skrytej. Takže jsem surfovala. To je úžasný, Kamila, která se bála záchodku v letadle, vody a všech tady těch věcí, nejenom, že tam doletěla, ale ještě šnorchlovala a ještě jezdila na surfu, to je fenomenální. Přátelé, pojďme se poposunout zase o kousíček dál, čekají nás Nightwork a taky taneční liga šmoulů, to máme radost.